Zdravíčko přátelé, já vás vítám u dnešního nového videa a dneska tu budeme mít video, které pomůže asi většině z vás. Psali jste mi nějaké komentáře, že chcete vidět, jak se nastavují permise. Takže v dnešním videu se podíváme na to, jak si nastavit permise na vlastním serveru. Na celkové nastavení Permission X budete potřebovat toto. Pokud se vám nahrály všechny pluginy správně, tak Essentials by vám měl vytvořit Essentials, Essential Chat, Essential GeoIP, Essential Antibiot, Essential Spawn, Essential XMPP a Essential Protect. Pokud vám Essential nevytvořil tyto složky, tak Permission X nenastavíte. Jo, jak si můžete povšimnout, tak Permission X funguje. Akorát nemáme žádné práva na to ho nastavovat. Takže jdeme se podívat, jak to vlastně udělat, aby jsme ho mohli nastavovat. Nejprve, co musíte udělat, je, že půjdete do konzole. V konzole nám tady asi budou běhat věci, že Essential není správný a podobně, ale toho si nevšímejte. A první nejdůležitější věc, kterou uděláte, je napíšete PEX, User, semka napíšete váš nick, já tam píšu Evers, a potom napíšete add a hvězdička. Tímto vlastně dostanete veškeré permise nebo veškeré práva na to, abyste mohli nastavovat Permission X. A teďka, když se vrátíme zpátky do hry a napíšeme PEX, tak už je ráze můžeme nastavovat. A já si myslím, že jako první bychom si mohli ukázat vytvoření skupiny majitele. Jdeme na to. Je to velice jednoduché, takže pokud budete chtít přidat jakoukoliv skupinu, tak stačí napsat PEX a semka napíšete group, ne s, ale jenom group. Semka, tady do toho, teďka bude název té skupiny, takže u mě se to bude jmenovat majitel. A za to napíšete create, neboli create. Tím vytvoříte skupinu majitel. Pokud jste to udělali správně a napíšete PEX group, PEX group, tak by vám jí to mělo vypsat. Takže vidíte, máme tady dvě skupiny a jedna je default a druhá je majitel. Tak a my si ukážeme, jak teďka naší skupinu majitel poupravit dále, jak tomu přidat prefixy a permise. Nejprve se vrhneme na ty permise, protože pro majitele to bude nejjednodušší. Samozřejmě, že majitel by asi údajně měl ovládat úplně veškeré pluginy a veškeré dění celého serveru, takže mu chcete dát všechno. Takže napíšeme si PEX a tady dáte group, musíte vybrat teďka tu skupinu, takže já napíšu majitel a za to dáte add. A potom, pokud chcete, aby měl všechno, nebo abyste měli všechno, tak dáte hvězdičku. Tak, tímto jste přidali permise pro skupinu majitel a dali jste hvězdičku, což znamená, že má úplně všechno. Teďka si nastavíme tu skupinu. Jo, jinak abyste viděli, tak zatím tady nemám vůbec žádné skupiny. A pokud by vás zajímalo, jak jsem odendal tady ty šipky a mám tam dvojtečku, tak neváhejte a přidejte se na můj Discord, který najdete dole v popisku videjka. A jdeme na to. Takže nastavíme si tento prefix, nebo uděláme si prefix u našeho majitele. Tak, dáme si PEX, group, teďka dáte tu skupinu, takže já dám majitel a za to napíšete prefix. Potom opět mezera a zde si musíte vybrat barvy. Já už jsem si tady přichystal barvy a napadlo mě, že si to dám asi V4. Nebo počkat, já si to asi udělám takový obyčejnější a zkusím to udělat udělám si bílé okraje a takže tak, QF, QL, jinak L-ko je tučnost, potom si sem dám hranatou závorku, která se vytváří Ctrl-Alt-F, je to jednoduché, potom
mě napadlo, že jako majitel bych měl být dobře vidět. Takže jakou barvu si tam dáme? Já bych si zvolil třeba tady tu červenou. Ono je to spíš taková světle červená, ale zvolíme si tuhle červenou, takže to je písmeno C. Tak, dáme semka C, opět zase tady ten znak, jinak tenhle znak vytvoříte, že dáte Ctrl Alt a je to, počkat, zpátky, teďka se mi to tady to, tak, Q, jinak je to tenhle ten znak, je to Ctrl Alt a C, jo, tím vytvoříte ten znak, tak, který tam vlastně jakoby tady to spojený Ačko vytvoří, nebo tady to Ačko vytvoříte jakoby Ctrl Alt C. Tak, teďka vidíte, že jsem si dal tohle Cčko a za to Lko. Zase opět, abych to měl tučné. A semka si napíšeme majitel. Potom za toto, za majitele si musíme opět dopsat tohleto Ačko. Potom za to Fko a za to ještě Lko. A ukončíme naší závorku. Potom za závorkou je dobré udělat toto opět znak a vybrat si třeba, jaký chcete mít písmo na vašem serveru. Takže já si tam dám třeba italic a dáme si tam za to očko a aby to bylo takhle. Tak a dáte jenom enter. Tak a nastavil jste si prefix majitele. Teďka si tu skupinu dáme. Takže si nastavíme skupinu, takže pex. Semka musíte dát user, váš nick, group, set a vaši skupinu, takže majitel. Tak, naše skupina se nám přidala a teďka, chvilka napětí, vyzkoušíme něco napsat. A vidíte, a máme prefix majitel. Jo, jinak vidíte, že teďka tahleta závorka a ten můj nick je hnedka naplácnutý na to. Tato věc se dá oddělit, ale to už musíte speciálně v pluginu Permission a v Permissions. Jinak to neuděláte. Přímo takhle ve hře to neuděláte. Jinak, mohli bychom si ještě ukázat, jak tam třeba některé prefixy nebo permise přidat. Takže si zkusíme navolit naší skupinu Default a zvolíme si tady teda Text Group Default a přidáme si permise. Takže dáme add a pokud chcete si přidat permise, tak si najedete ten plugin a napíšete permissions list nebo cokoliv. A teďka vidíme, že tady je prostě milion příkazů na to, co a jak můžou a co nemůžou. Co jim chcete povolit, to záleží na vás. Takže já vám to pro jenom teďka takový rychlej příklad ukážu. Takže si skopíme Essential AFK a budou moc používat command afk, že to prostě hodí afk. Tak, takže tam dáme add a pak si tam dáte opět mezírku a skopírujete to tam pouze a dáte enter. A teďka vidíte, že vlastně permissions, essentials, afk, add to group, default. To znamená, že vlastně ta permise afk se přidala skupině default, neboli hráčovi. Jinak, tohleto je asi od dnešního videa tak nějak všechno. V příštích videích se můžeme podívat opět na další nastavování věcí. Možná mě napadlo, že bychom si mohli konečně upravit tady ten tablist. Ale to ještě možná uvidíme. Dále, tady máme ostatní pluginy, což je třeba WordGuard a podobně, ale to si myslím, že zatím netřeba nastavovat. Mohli bychom si taky ukázat, jak udělat OutMe v češtině, protože defaultně, když se přihlašujete, tak je to v angličtině a tipuju, že když se díváte na mé video, tak prostě asi zrovna neděláte anglický server. Ale pokud jo, tak si to prostě tam nechte. Ale mohli bychom si třeba ukázat příště i, jaké pluginy se dají dávat do češtiny. De facto v dnešní době se dá dát do českého jazyka úplně všechno. Pokud si s tím dáte tu práci, přeložíte si to a všechno, tak proč ne? No nic, tohle to bude ode mě všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud vám pomohlo, tak zanechte like, pokud se vám video nelíbilo, napište dolů do komentářů, co mám zlepšit a popřípadně, co byste chtěli vidět příště. Jinak pokud byste chtěli s něčím pomoct, tak neváhejte a přidejte se na můj Discord, ukážu vám ho tady
mám tady tento Discord, jinak máme tady sekci výhody, návrhy, novinky, žádosti, volný pokec, slovní fotbal a podobně. Dále tady máme pomoci se serverem a tak dále. Takže neváhejte a přidejte se na tento server. No nic, to bude ode mě všechno a ahoj!